V pondělí a v úterý byly na vsetínských základních školách naplánovány zápisy do prvních tříd. I když 12. dubna nastoupila do základních škol část dětí prvního stupně a deváťáci, na zápis prvňáčků to nemělo vliv a opakoval se scénář z minulého roku, kdy epidemiologické nařízení nedovolovaly u zápisu účast dětí. Ten zápis bohužel byl bez dětí, to znamená, rodiče přišli do školy, donesli dokumenty jako rodný list, po případě nějaké posudky a dítě bylo zapsáno ke školnímu vzdělávání. Zaznamenali jsme i více odkladů, ale v podstatě ve stejné míře jako v loni. Situace byla stejná i v minulém roce, kdy rodiče z obavy z další vlny pandemie, která nakonec i přišla, chtěli počkat s nástupem dítěte do první třídy na příhodnější čas. Ta covidová doba tomu nenahrála, takže těch odkladů je více i v letošním roce, ale v podstatě se nám do školy dostaví ty děti, co v loňském roce měli odklad, takže zápis je v podstatě standardní, když to vemu takto. Protože budoucí prvňáčci nemohli být u zápisu, plánuje radnice spolu se základními školami seznamovací setkání se školou a učiteli. My jsme měli dobrou praxi v loni, zejména na základní škole na Ohradě, kde udělali takový tábor nebo kemp, jak se teďka moderně říká, pro prvňáčky tak, aby si ošahali tu školu předtím, než tam nastoupí na ostro. Mělo to velký odhlas jak u těch dětí, tak zejména u rodičů, takže v současné době jsme se rozhodli, že finančně podpoříme tady ty kempy pro prvňáčky a byli bychom rádi, kdyby je udělali všechny školy na území města Vsetína. Aktuálně ve Vsetíně začal i zápis do mateřských škol. V prvním kole elektronicky online a od 13. května jsou naplánovány schůzky s rodiči, kteří přihlášku s dalšími náležitostmi přinesou k zápisu. Podle vyjádření radnice by míst pro děti od 3 let mělo být ve školkách dostatek.